Krásný den, tady Jezabel. A Mike. Pokračujeme dál. Minule jsme si řekli, že bohužel nemáme na výběr. Jako minule, zatím se nám stalo tady té hře pouze jednou, že nám bylo dovoleno si vybrat mezi dvěma hrady. Kam půjdem? Tady to bohužel je krásná horka, která nás nemine. Pandury normální, domy Vysenčanů 4, předtím jsme měli 5. Tajný 3-3. Tak jdem na to. A 60 peňsků, 8 chleba, ale to víme vlastně, že jo, to už jsme viděli to. No ale tak jako můžeme si to připomenout, 8, 8 těch, bylo by dobrý, kdyby jsme aspoň půlku, že jo. Kdyby jsme sebrali tady 4 chleby, 4 ty nápoje. No. No budem šetřit, hele. Chleby máme jeden, hurá. Tak. Mrknem, ale tady asi mapička jako taková nebude. Ale je pěkný, že se autor rozhodl tady změnit tu barevnou paletu a dát sem ten podzim, ty podzimní stromy. Jo. Zima se blíží. Myslím, že půjdeme i za sněhu? Počkej, my jsme se někdy na začátku bavili přece o tom, že já jsem viděla nějaký skrýnek zimu, zasněžený. Fakt? No tak vydá. Tak možná jo. A co pak máme toto? Zajímavý. To jsem jako, OK. A tamhle vidím pandura, 3 pandůři. Ale máme jednu lahvičku na výdrž. Tak nic. Kolik máme lan? Nám jedno chybí. Jo. Nám jedno lano chybí, ne? Tamhle je, už se bude probuzet. Rychle něco rozbí. Musíme najít lano. Tak. A rychle. Kde? Tak. Uf, to jsou nervy. Jsem si teda říkal, jestli tady nebude někde zvonek, že oni poběžou, ale že šli hned po mně, to mě docela... Za prvý překvapilo, za druhý potěšilo. No jasný. Tak a máme všechno. Tamhle vidíme. Projít, viď, a tamhle vidíme ty, tam budou ty puzzle. Co jsme zřejmě viděli v traileru. Tamhle vidíš? Jo. Vpravo nahoře. Neviděli jsme tohleto? Jo, tohleto jsme viděli 100%. Aha, takže tohleto je odrážečka. Vlastně. Aha, tak proto já jsem si říkala, že je to tak strašně primitivní, jestli je jako, že, OK. Ale teď jako, jo. Já tomu nerozumím, počkej, tak co chceš teď? Jo, takhle, aha. Už tomu rozumím. Tak, jak pak to vypadá tady? Tady je pandur. O, to asi to vložím. Jako on je zrovna takhle schovaný za tím. Dobrý. Ne, on běží na zvonek. Já už zazvonil. Tak pojďte. Kde je ten střílec tenhle? Hele, počkej, oni neběželi všichni. Protože ne. No, ono by to asi ani nemohlo být. My už nemáme lano. My nemáme lano. Panika. Jsi to někde viděl? Který není svázaný? Tyjo, ty mě ubrali pěkně teda. No taky kolik jich na tebe vyběhlo. Ten chleba fakt vypadá jak víko. Jak z toho vždycky vyskočí. Jejej. 2, 4. Zvonek. Myslíš, že můžu na ten zvonek zazvonit opakovaně? Já si myslím, že jo. Vedle nich hnedka leží lano.
4 lana 4 ty, ale ty já nemám životy zas, to mě pe. Já nevím, jestli to ze 75 dáme. Lahviček, kolik jsme měli být lahviček, to jsem... 8. Taky 8. Taky 8. Teda to je blbý, to je blbý. A kolik máme nábojů? 2. 2. Ale začíná a nám tma. Blbý je, že prostě ty zabiješ jednoho sice se zadu, ale všichni ostatní se stejně otočej. No. A je to tady. Kdy to máme naposled uložený? No tady, jak jsem na ně to... Jo. Mhm. Ale no tak, jak to, že... Ale dobrý, dobrý. Jde sem. Ne, nejde, jde. Dobrý, dobrý. No, no. Máš ještě 5 lan? Jo. Rychle! Musíš se jenom postavit dobře. Jo, takhle. Ještě někdy, jo, to seš ty, to seš ty. Já jsem si říkal, ještě nějaký toolbar tam vidím a to jsme my skoro mrtví. To tady jako taky nedopadlo úplně nejlíp, ale... Líp jak předtím, že jo, samozřejmě, protože to jsme přežili a no tak, svázali je. Máme. Jako nečekáme takhle třeba na noc, abychom to dělali tak čistě, jako ale jasný, ono to třeba... nejde, stejně se k němu přiblížíš, jednoho pifneš, ale všichni ostatní se stejně otočej. No, když ho sekneš do zad a ho nestačí zahulákat, tak jako dobrý, ale... Hele, použij asi ten chleba, ne? No, teď neboj, hele, já to... Tam byl náboj, aha. A tam je většinou vždycky u tady truhly. Aha. Tam máme další puzzlik a jeho na ukládání až tamhle. Tady už by to mělo být všecko, ne? Jo, snad jo, jako já se tamhle, koukám tamhle. Není. Ještě máme náboje. Mě by zajímalo, kde zase bude schovaná mapa. No. Halo, halo. Hele, zobnu si. Tady taková. Tam jich je fakt hodně. Já jsem měl dát totiž tu výdrž, no. Já jsem tam... Pak ztratil hodně na tom, no. No, protože jsi už neměl výdrž, já vím. Tady nic není, jo. Tak a my potřebujeme, a máme tady první puzzlik. Mě to mělo stačit takhle, ne? No právě že ne, ne protože ty vystřelíš, já jsem si to taky říkala, ty musíš tady ten vlevo dostat tamhle nahoru doprava. Já už to vidím. Já jsem si to taky říkala, to bylo taky můj myšlenkový pochod, že říkám, to stačí jenom, že tam vystřelíš, že jo. Tam. To bylo hezký. Tak a co pak tady máme dál? Takovou malou života, ty jako že bych ho
Jenom to omrknu a pak si to půjdu hned uložit, jo, neboj. Aha, tak tady je zase tenhle ten. To nebudu vůbec riskovat. Mám tady někde zvoneček. Ale zatím, dokud je noc, tak bychom mohli aspoň jednoho dát. Tady toho úplně nejblíž, ne? Zezadu. No, to je takhle. Tady ale zvonek vypadá, že asi není. Takhle hnedka po sobě. Máme 8 tech, tyjo. Já bych potřeboval možná střelit tady toho. No, dobrý, v pohodě. Já jsem si splet čudlík. Já jsem udělal kotrmelec místo výstřelu. A myslíš, že tady toho zezadu takhle nedáš? Nevím, budu to zkusit, ale oni si to všimnou, že jako... No jasný, no, bohužel. Tak jo, tak na něj zkusím asi vystřelit, na nějakýho. Kolik máme nábojů vůbec? 8. 8, to je hodně. No, dělám. Uteče než to. Takže na toho nejblíž aspoň vystřelit? Já nevím, takhle. No, skrytě. I když to zas nestřelíš. Díkej. Dobrý. Tak. No. Jak to, že v těch stanech nic nemají, to mi neříkej, že se tam něco neschovávají. Co to jenom chudí? Chudí pandůři, ale oni nemají nic v bednách, tyjo. No, neříkej, no, bude to těžší a těžší. Ohniště ještě. No. Jako mně se sice líbí, jak to svítí, mně se to jako líbí, ale my to od začátku hasíme, tak... Tady to začíná být pěkně paclatý, takže potřebujeme. Tohle míří jako sám asi, jo, viď. A ten terček uvede kam? Tamhle, jo, tam, jo. To mě tady brání, ale... No. To mám jako hned přesunout asi, viď? Myslíš, to nestihneš? Stihneš! Dobře. To mě nenapadlo. Hnedka. Jak tam je vykreslený to listí barevný spadaný, vidíš to? Vidím, no. A tady máme další táborníky, hele. Zvoneček. Hele, hlavně opatrně, nemáš moc zdraví, jo? Viděj ti a seš mrtvej, protože si nedáš lékárničku. Jo, tohle. Jo, počkej. My jsme tak nenápadný, jak nám tam trčí ta... V pohodě. Ne. Dobře. Už se to pomalu učím. Jo, tady jsem to vybral. To je vtipný, když je to ke konci hry. No. Ale ještě jako ke konci hry. No není, no. Ale je to asi dobře, že ti to jde čím dál tím líp, protože to bude těžší, no. Ale chleba, takže máme... Ne, máme málo furt. 8, viď, všeho. Ale jako, já si myslím, že bude fajn, když se to rozložíme na 4.
Jo, vlastně jo, teď že máme to, víš. Protože my musíme do 5, že jo? 5 zbojníků a 5 dokumentů, nebo? Jo, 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 máš recht. Vesnička, že by užila. Je, tady zastavila ten blb. No jako podle toho, kolik je tady reálně lidí vždycky v těch vesničkách, tak on se asi musel hodně činit v minulosti, každý té vesničce, protože moc jich tady není. Že jich tady moc nezbylo, těch vesničanů. Já ten tady chrápe. No. Je jich tady hodně, je jich tady hodně. Chodějí ty strašně blízko tady vlasti. Jako vypadá to na obrovský prostranství otevřený. Ne, to jsem nechtěl. Je po nás. Ty potřebuješ život. Ale už jsme byli blízko mrkve. Schovej se. Teď mě tady kouká ten, myslíš, že mě zmrčí? To jsem říkala minule, že jsem si z toho dělala srandu. No, hele, načti si to. No, ono se to načte samo. Jo. Dítě, já minule jsem si, teďka jsem si dělala srandu z toho, že nám to tam trčí. Ty zase myslel nahoře. Aha. Ty jsi myslel ten klubou. Jo. No, jasný. Hej, jo. Schovej se. Hej, schoj se. Ale tomu třetímu si ale potom nakládal ještě tak, jako kdyby to bylo nějaká už osobní pomsta, jako že ti něco udělal víc, o něčem nevím. Je to osobní. Tak to zdravíčko teda nic moc. Jiří, jak mi řekni, jak jsi ho rozpoznal od těch ostatních teda, že je to fakt on. Musím zobnout to. Zobnu si víc. Jo, jo. Nic fakt, jako já si myslím, že 4 nám bohatě bude stačit, když se tak nějak budeme držet. Samozřejmě 5 bude lepších, ale zase jako... Co je tohle za zvířátka? Kde? Tady? Jo. Ovečky? Ne, ty ovečky vypadaly jinak. Tohle to nejsou ovečky. Jsou to ovečky, tak kozičky. Počkej, ty. Hele, lano. Já ho vidím. On nemůže dál. Jsou ovečky, mají tohle. Jo, já už to vidím. Oni byli celou dobu takhle schovaný dole. Já jsem si říkala, že jsem si pamatovala černý čumák. Já nevím, kam mám jít. Já taky vůbec nevím, kde jsou jejich trasy, no. Kurma chodí. No, jasný, no. Oh, tamhle ta ovečka. Jako sjíždí. Jo. Chuděrka. Ou. Padají z ní bobečky, hele. Tady jste taky, hele. Ale to si asi moc nelíbí, ty nahoře. No, zajímavě zabagovaný. Hlavně, ať nám tam nějaká ta ovečka nevstoupí. Že zmrčí? Jo, jo, ne. Tak to jsem nečekala, tady je to fakt, tyjo, buď anebo. Že normálně by ho viděl. Je viděl. Tady ty chrápou dva, to se mi vůbec nelíbí.
Těžko nábojů máme 10, to je dobrý, ale... Co asi stmívá? Nebo se mi to zdá? Asi je oblačno. Já ten se tam jako bagnul. Na mi spovídaj. Ne, oni se bagnuli. No, jasný, no. Tak to je Tady jsme to mohli názorně vidět, no. Jednou ho nevidí, nevidí a jednou je vidí. No, ale je to vyřešený. Proč jdou ty ovečky na tu... Proč jdou ty ovečky na tu... šibenici? To hned s ním. Ale dýně, myslíš, že... Ne. Jsou házecí. Ale jo, udělal jsi to dobře. Oni tam seděli s chlebem. Vzal si to na té kárce, tam na začátku to lano. Jo. Jo, vzal, protože ty se tady vlastně schovával strašně dlouho, že jo. Tak, teď už nás nenachytá. No, protože už to tam nedá nikdy. Nedá. Vsadím taky. Běhat, aby na mě něco nebaflo, tyjo. Tak. To vypadá, že to je snad. To známe. Pomůžeme. Frej, pomůžeme a v tom pozadí pomoc. Navštěvám regionu. To už, hele. Chodíme přes celé Slovensko. A protože je podzim, tak jsou tady ty dýně a tamhle je ten vyřezaná dýně. To je pěkný detail. Tak a mapu tady nemáme. Samozřejmě. Vidíš jí? Vidím, no. Nejde vzít? Ne. Jde? Ale to je jenom takhle na házení. Pomoc! Slyšel jsi to? Pomoc! Takže zdá se, že tady jako tady mapa nebude? Hele, mě teďka došlo, jestli to na YouTube nebude moc tmavý tahle ta noc. Když se teďka koukám. Tak aby vůbec bylo něco vidět. Jo, zase. Takže doufám, že lidi něco uvidějí, no, v noci. Mně to vůbec nedošlo. Myslíš, že by to bylo až tak tmavý? No já se na to právě koukám, víš, že i tady na tom monitoru to vypadá docela tmavý, a když si to vezmu ještě třeba o 2 stupínky. Když my s tím asi nic neděláme. To jsem tady nečekala. Protože tady jas snad ani není v té hře v nastavení. Ti ani nevím. A tak ten je dal. A teďka budeš muset pořád zabíjet ty dva, že jo, před tím. A to nevadí, ty jsou celkem byly. Takhle přesně, no, takhle přesně byly jednoduché. Proč se to vždycky na poprvý, ne vždycky, povede líp, nejlíp. Jak člověk neví, do čeho jde, nesoustředí se a... Nestresuje.
vrátil, ale teď nevím, co s ním má, protože... Já ho úplně jako neto. Jako, on by mě neviděl, že jo, protože pom, tak bych to i nastavil a trefil bych tohodle. No, počkej, to už to na tebe zaměřil. Už o tobě ví. Neví. Hej, jo. Ty, počkej, tam se. Ne, neví. Neví, ale já, víš co, tam myš, že on jak dělá kotouli tam kam. Proč po tobě jdou pořád dřív a dřív? To nevím. Vždyť minule si k němu normálně došel. Ale ze zadu, jako já jsem teď asi udělal. Ale je noc, neměli by mít takovou... viditelnost. To já tady toho musím prostě obejít a... normálně sesekat, tyjo. Jako tohle to je jediná taktika na ně. Je, jak tam vlaje tata, vidíš to ta vlajka, to je pěkný. Tak, a my potřebujeme sem. Dva terče tady máme. Takže, jo. Kdybych to viděl, že jako tebe. Jo, dva terče a jo. Teď jde o to, který je na který, no. No, hlavně jde o to, jestli jako je musím... Najednou, nebo... Přesně tak. To je asi na dvakrát. Já doufám, že jo, protože... To přece pak jinak by to asi nešlo, ale no tak. No a teď akorát tenhle stan vyměníme. Ne. Ne. Nevím, kde stojí. Tak. No ale stále nemáme zas mapu. Pustíme! Pustíme! Tak tady máme klíč, to je dobrý. Máme tam i vázičky. Pustíme! Tady je zřejmě schod. Pustíme! Ne, o, co to bylo? Fuj. To jsem jako nevěděl, no. Hele, tady máme tu. Hele, chleba mám dost. To si děláš srandu. No nebudeme stát. Au, no tak, já jsem byl šprajslej za svota, aha. To je nepěkná věc, hele. Joha. Je tady hrášek. Já ne. Jsem ho neviděla. No já taky úplně ne. Dobrý, proč to tam je? No, ale já musím. Musíš. No a v jaký fázi se to uložíme? No hele, jenom to tady takhle... Mapa! Kde? Jo a jo! Tak, v týhle? No. Koukneme. Tudy jsme vlezli. Co máme jít, jo?
Teď jsme tady ležel, na téhle střížce jsme to sebrali. Mhm, tady vlezem dovnitř, takže tady už bude ten. To já nevím, jestli je nemám vysvobodit a pak si to uložit. To je blbost. To je blbost, to ne, to nebudu dělat. Musíš to uložit asi hned, viď? Jo, ulož si to. Ulož si to hned. Mám tam jít? No ale my stejně budeme potřebovat nějaký klíče. Potřebujeme klíče, no. Jako bombičku, tak nic to je. A tak vždycky to hrajeme tak, že to podzemí si necháváme. Já nevím, proč pořád říkám podzemí, tady máme ještě tyhle ty sklepení si necháváme vždycky až na poslední. Zakládat nebudu. Oh, tohle to je nepříjemné. To musí mít asi z druhé strany. Pokaž jde. Okay. Tady je, jo. Ne, to je vazička, ale tak to vypadá dobře. Jo, ty. Ale no tak. Tak si to uložíme teďka, než půjdeme na něj. Asi jo, protože on pak půjdem dovnitř a... Tak tohle to bylo skoro dokonalý, jako praštil tě jednou, ale mně se, mě šec. Praštil, ale málo. No, máme senu chlebu. Je tady. Vidím dokument. Co? Ne. My tohle to nikdy v životě nestihneme. My jsme to stihli! Nekecej! Ty praští jeho a nesud. Zdraví. Chleba? To mě taky trefil, sakra. No, budeme se pamatovat, že zelený klíč. Patří sem. Jo, už vidím taky ten dokument teprve teda. Aha. On je zrovna na takovým fakt jako dobrým místě. Tenhle ten přišel ze zhora, viď, ty jo. Tak, máme... Chlebík. Můžu asi slupnu trochu. Tady nic, takže jdeme ho, a tam to zase bude pás za pastí. Aloho. On se snaží asi maskovat, že je hrášek. Co? Jo, aha, on ho posouval. Tak to bylo vtipný. Já bych ho potřeboval, jo. Tamhle ještě nemůžeme jít doprava nahoru, protože nemáme červený klíč. Takže je to zbytečný.
jestli ten červený klíč nebude teda v té místnosti. To je zas pravda, ale první já se to tady celý projdem a uvidíme. Hej. Tak, lano máme jedno. My máme jenom jedno lano. Které druhý je to? To je v pořádku, ale hele, jako... By jako teda spíš zajímalo chleba nějakého, ale... Sebe schovám za židličku. No, konečně jsem ji použil, když už jednou jsme ji použili, ale... Jednou jsme ji použili. Dlouho se nám nestalo, že bychom měli jenom jednu lano. Já doufám, že... No, ale tamhle v té truhlici dole taky budou jenom peníze, že jo? Jo. Ale ono v podstatě... To si nedokážu představit, kdyby zazvonili na ten zvonek. To už teďka nemáme, jak svázat tady toho. Mm. No a co jsi chtěl říct? No že v podstatě už bychom asi jako neměli ani lano potřebovat... No do podzemí vždycky bývají minimálně čtyři. No ještě podzemí vlastně no, teď já jsem na ně... Já tam furt chci chodit, teď jsem na ně úplně zapomněl. No. Hej. Jste debil! Tak tohle to mě trošku naštvalo, ale... Jo. No a červený klíč nemáme, takže zkusíme jít do té knihovny a budeme doufat, jo, tam že tam bude. To ty vole. No chlebík no. Proč? No, tak tady to bude ještě lepší, no. No. Fakt prostě. Neurychlíš. Máme červený klíč. Máme. Je to dobrý. Nic jsme nikde nezapomněli. Už máme dostatek peněz. Ještě kdyby to bylo tak ze životama, protože tohle to je, tyjo. A ta truhlice byla dole, viď? Jo. Takže už můžeme jít dolů. Jako máme pět chlebů, ještě jeden můžeme sníst, jo, teoreticky. Já jsem teďka chvilku nevěděla, co se koukal. Děje. Já jsem si říkala, my jsme se změnili na nějaký monstrum, jak je ještě tma. Co tady máme za obraz asi, viď? Já jsem se koukala přes den na ty obrazy, nahoře. No takže můžeme do podzemí, tam to zase bude pást za pastí. Je hezký, jak se tady vždycky udělá to ukládací místo, které tady předtím nebylo, když vyjdeme tam, z toho. Tam to jsme asi vybrali zbytečně. Co myslíš? To hele. Oh, lana? No jasně, kolik máme? Tři? Aha. A co? No tři lana, to je dobrý. A co jsme vybrali zbytečně? To ukládací místo tam. Jo. Tady, protože že teď budeme furt běhat. Ty už jako dopředu počítáš s tím, že tam umřeme, jo? Úplně na 100%. Těch máme my taky 8, viď? No, taky nám stačí 4. 4, 5. Jo, když já musím zase ten kotu udělat sem. Dobrý. Už to není dobrý. Už to není dobrý, už. A kolik jich tady bude? Máme jedno lano. Máme jedno lano. Co je tohle? Nic. Tady taky nic. Tady jsou samozřejmě ty dvě krabice. Už máme dvě lana. Tři, tak to už je dobrý. A
máme 4 chleby. No. Ale ty fakt musíme donést už domů. Našlapná mina nic, teda mina. Podlá! Teď nevím. A taky si se nepletu, tak teoreticky máme 3 hrady, ne? Na to, aby jsme to dokončili, no, to ten tábor. Ale ten poslední, jako vzhledem k tomu, že se tuníme, no, tak jako by neměl, jo, počkej, tam bylo. Jako bylo by to nejlepší, no, kdyby stačily jenom 2. První si vem ten nápoj, protože on... Tak a... U nás viděl, já je? Jo, tamhle vidím nějakou postavu. Tohle je ten zakuklený. Jo, a vedle něj je ten druhej. Vidíš to? Jo. Ale tohle se povedlo dobře. Tohle se fakt povedlo dobře. Uf. Teď nás zabije nějaká past. Ahoj, jsi první. Jak jsme na tom se zlaťáčkama? Tady je zavřená váza. Můžeme furt sbírat, to je divný. Počkej, cože? Teď nechápu. No, že ještě nemáme plno, že ještě furt můžeme to? Jo, minule no, jsme no. Přece už... Ale to je poprvé, co se to stalo, no. Teď bych si to šel nejradši uložit, ty. No. Tak kam prvně? Já nevím. Hej, jo. Tady většinou nikdo není. Jo. Jestli si pamatuju. Já si myslím, že tady nikdo nebude. A víš proč? Protože by se strašně blbě útočilo tady z té strany směrem sem. Proto jsem ještě nikdy v životě nedal toho nepřítele. Protože ty jdeš vlastně takhle a ono by se zřejmě strašně špatně útočilo třeba. Nevím, mě to teďka napadlo. Jako... Varianta to je samozřejmě a... Protože bys bojoval vlastně zpětně, nevím, no. Ale vždycky bojuju, stejně se tam no, motám jako jak jo, to, no. To je právě pravda, proto říkám jako, že mě to jenom napadlo. Ale ne. Jde o to kvůli... Já, on je tam ještě hrášek. A 2 tyhle ty. Co to je tohleto? To už je tady zavřený nějaký ten, ne? Nějaký kápo. Hele, tady máme lejstro. No tak. Co to bylo, tyjo? Ty jsi tam zarazil o ten stůl lase. Já jsem ani u hrotu takhle nenadávala v lugárně, já nevím, co to je. Tohle to jako je co? Bomba. To já vím, že jo, ale... Utíkej. Nedal jsi moc daleko. Ne, dobrý. Dobrý. Ale tam se ještě nepodíváme do toho rohu? Díváme. A to nic není, tam jsou bedinky, počkej, tohle to chci. Jsme totiž možná mohli přijít tohle druhou stranou. Vidím. Máme ještě lano. Jo, my už jich máme hodně. Tady je to čím dál tím víc rozlehlejší.
No ale počkej, to teda v tom případě máme všechno, ne? Máme, no. A ty si musíš vzít chleba. Mám jich 7, to je dobrý. Kde tady jsme nebyli a tady to vypadá zas na tu. Mm. No jasně, že tam je. Hej, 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 dobrý, máme to! Můžeme jít ven. No, počkej, ještě ne. Můžem? No to můžem, ale. No. Hej! Proč mačkám skok? Ty se to snažíš udělat dobře dramatický. Mě jako nechci to. Tak máme všechno. Tohle to šlo rychle. A nešlo normálně, je to zase skoro hodina, ale já jsem byla úplně vžitá do toho. Tohle to mě hodně bavilo. Tak a jdeme obšťastňovat. Nebudu to vůbec zdržovat, takže ahoj. To je hezký, to bych taky chtěla, aby za mnou lidi, někdo přišel a řekla ahoj a začal mi sypat hnedka prachy, jako. Prý ahoj. Jenomže to bys musela být chudá. Je to tak roztomilý, jak oni si udělají ještě ty kytičky prostě na těch baráčcích. Bu bu bu. A tak máme to. To jsme řekli dobře, synchronizovaně. Takže shromažené prostředky. Kolik jsme potřebovali, schválně, kolik jsme potřebovali mincí 60? Na založení nového tábora, že jo? 60, já si myslím, že 60. Tak můžu pokračovat. Bylo to 60. Chybí nám 2 chleby, tohle máme víc. 2 lidi a 2 pergamy. No a mince. No a mince, to je jasný. No. Takže tu máme poslední. Hle. Tam už je zima. Tam fakt bude zima. My tam budeme mít normální sníh. Vidíš, takže Šarišský hrad. Bude určitě ve sněhu, ten poslední nevím, ale ten Šarišský hrad bude určitě ve sněhu. A tady ten, kde teďka budem příště, tak ten je taky na podzem, ne? Jo, ten bude... To je Spišský a to je vlastně, to je Spišská... To je nějaká, to je to, že jo? No, Slivovice, nebo tak jo. Takže tady máme pivo a hnedka vedle Slivovice. To se mi líbí. Tak, jo? Takže jo? Já nevím, proč dneska se mi to strašně líbilo, tady ten hrad. A příště jdeme tadyhle na Spišský. Tak už jsme tady měli Trenčanský parky, no, pivo. No, ale no. Ty Slováci se mají dobře. No. Tak jo? My děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že se vám hra líbí jako nám a zase někdy ahoj. Ahoj.